tancuje. Teďka ideme na námestí, dáme darčiky, popri sme Golda teda, pro Anetku na narozeninky. A dále sme kúpili takovú tú krásnu svičku. Zaostříš, nezaostříš. Takže intro a jdeme dále. Můžu ho vynát? Tak asi ne. Zaří na ně. Hej. To bylo tvoje. Říkám, já jsem takže to je Anet, usmívá vás, ano. A jdeme dále, Fido, přišel stanečník, jeho kvádro, jeho oči, jeho ústa, jeho nos a tak dále. A tohle není freestyle. Tohle není freestyle, to jsem si sýstal, dostane žártko, sedneš si na prdel, přijel Tafro. To jsi ještě neviděl, není to správný. Oni to opakujou. Malucká, hemispený, spetináč, spetináč a Amerika Frajerka. Bolí mě prst. Takže teďka půjdeme k nám, představím se možná k nám do hospody, tam nakupíme flašky a potom půjdeme. A děvko nasrat, toto je kluka, GG, díky, čau. Take you on.
ona je... Ona je vajtio, holka, pičo, oče. Yeah.